Sledoval, protože někdo na mě zavolal hraj, protože se to odrazoval do hřiště a nevím. A ty si to tak rezignovaně plácnul na roh, jako to... Já jsem byl zdezorientovaný, někdo zavolal, že hraj, že tak jsem se otočil, jsem viděl, že tady skákal balón, tak jsem do toho plácnul a že jsem nevěděl, říkám, já jsem, v té chvíli jsem nevěděl, kde je balón, nebo... No asi by šel rovnou do brány, no, kdybych tam nešáhnul, ale bohužel. Překvapilo tě, že jsi jinak moc nezachytal v takovýmhle zápase? No to mě překvapilo dost, protože v podstatě to byla jediná střela na bránu asi, ne? Ale tak překvapilo. Jsme nečekali nic zase zvláštního od nich, ale bohužel, no. Nedali jsme góly. A jak jste tobě sledoval ten druhý polčas, kdy jste vlastně hráli na jejich polovině a bylo to strašně jalový, taky jste vlastně neohrozili soupeřovou bránu? No, my jsme tam dali, Peggy tam šel vlastně k Gleovi do druhé půle a s tím, že prostě, aby tam lítali centry, aby tam lítalo víc balonu do vápna. Nepochopil jsem to, proč ne, no. Nevím. Nechybila myšlenka, že trochu jako právě ta finální přihrávka, předfinální? Jako my jsme dneska neodvedli jako do výkon, na který bychom mohli, já nevím, který by byl dobrý, jo. Si myslím, že je málo na to, aby jsme Plzeň přehráli, nebo přehráli, my jsme ji přehráli, ale prostě, aby jsme ji porazili. Prostě soupeřovi stačil v podstatě jedna vyvedená standardka, zas po naší chybě, že jo, jako tradičně, ale prostě to je... Je to smutný, no. Viděl jsi třeba na spoluhráči, že to nezvládli třeba psychicky ten zápas? Někteří? No, psychicky bych ani tak neřekl, ale spíš někteří nevěděli, o co jde. Protože Erich říkal, že vlastně ten první poločas jste prohospodařili, že to bylo trestuhodný, že jste to prospali. No, to řekl dobře, no. Prostě tam chybělo prostě nasazení, bojovnost. Prostě to, co bychom měli předvíst, když chceme titul, že jo. Myslíš třeba, že vás uspalo prostě ty první dva zápasy, které vám vyšly na rozdíl? Ne, já si myslím, že ne. Jako vyšly tam Příbram, říkám, to nás neuspalo, my jsme věděli, proč sem jedem, ale nedokážu si vysvětlit, proč jsme k tomu přistoupili první půli tak, jak jsme přistoupili. No. Myslíš, že to bude znamenat pro vývoj ligy? Plzeň vám zase odskočila teďka. Tak, my jsme ji měli už na 12 bodů odskočenou, že jo, nebo na kolik. Prostě teď už, kdyby jsme porazili, máme to ve svých rukou, jo, ale teď musíme spolíhat na to, že oni budou klopítat a my už nemůžeme, což bude taky složitý, ale prostě to musíme se s tím smířit, že to tak je. Vy už jste zažil, někteří nevěděli, o co jde, důležitost toho zápasu. Ano, ano. Ano. No, spíš důležitost, protože to třeba ty kluci, co ten Aši s tím, s Zlem, jo, to je, ty nevědějí, jo, trošku, takže, jo. Já vím, tak jaký to je, my jsme to dotahovali loni to vyšlo a budem dělat všechno pro to, aby to vyšlo i letos. No. Nám už nezbývá nic jiného, než ty zápasy vyhrávat a čekat na to, prostě jak Plzeň. No. Tak když vidíš, že ten zápas se nevíjí dobře, někdy ty hráči se jakoby nechytají, dá se nějak na ně zapůsobit během toho utkání? Nebo... Tak během utkání, během toho, v podstatě během toho asi moc ne, ale pak v půli v kabině to bylo trošku hlasitější. Jsme si tam řekli určitě, jak hráči, tak trenéři si řekli svý a trošku se to zlepšilo druhou půli, ale říkám, jalový to bylo spíš z toho důvodu, že prostě jsme si tam nějakou šanci nebo nevytvořili. Prostě. My jsme sice měli tlak, ale nic tam nepřicházelo. Vy jste chtěl zapůsobit i gólově, protože v konci jste vyběhnul na rok, tak nějak na půlku? No, protože jsem tam chtěl jsem tam jít, já jsem nejdřív myslel, protože tam běželi dva, že si to rozehrajou, tak jsem se zastavil. No a pak jsem viděl, že od toho Váce odchází, tak ještě jsem chtěl jít, no jenomže Martin Zeman už to měl postavený, už se pomalu rozbíhal, takže já bych tam ani nedošel. Vy jste hodně se těšili na Kadlece s Pegartem, až budou moc hrát. Myslíš, že na nich bylo třeba vidět, že vlastně dva zápasy stály, že asi nesplnili úplně to, co jste od nich očekávali? Tak Peggy tam šel na druhou půli s tím, že prostě by tam měl dostávat do vápna balony, měl tam tuším jednu nebo dvě hlavy tam měl. Tomu bych nic nevyčítal, jako to si skočil do toho a Venca moc se mu nedařilo, no tak
to zase nechám zhodnotit někoho jiného. Byl to takový emočně vyhrocený zápas, hodně žlutých karet, jak bys třeba hodnotil výkon rozhodčích. Myslíš, že to zvládne? Já tak jako k tomuhle se vyjadřovat k rozhodčím. Já si nemyslím, že by to bylo něco, že by předvedli nějaký tragický výkon nebo to. Já jsem si, že odřídili normální utkání. Tak Zelenka je známý tím, že dává hodně karet, tak jako... No, některé karty prostě bych spíš řekl, jako třeba od nás ani ne tak bojovnosti, jako hloupostí, ale se říkám, patří to k tomu. Super, díky.